Столицы нацистских государств, которые приняли решение воевать с Россией. Tady česká rozvědka. Jdeme do vzduchu. Plus. Čus, hlásí se česká rozvědka. Já jsem Dave z rozvědky, se mnou je tady. Čau, tady vozím drony. Čau, lidi, zdravím vás. A zdravíme taky Kamila do režie. Dronom zdar. A rukám klid. A na začátku bychom vám všem chtěli poděkovat za ohlasy na náš poslední podcast, na náš poslední rozhovor o tom, jak česká rozvědka vznikala a jak jsme se vlastně dali dohromady, jak jsme v tom začali lítat. Byly tam úžasný komentáře, spoustu lajků, vůbec jsme nečekali, že to bude mít takovouhle odezvu. Super, hele lidi, díky. Dneska jsme se sešli konečně pro natáčení dalšího dílu. Je to tak, ale ještě předtím vás musíme informovat o pár věcech, které se u nás jako odehrály. Jednak jsme upravili naše ranní hlášení, rozšířili jsme o situační povědomí. Přesně tak. Takže se nově dozvíte na začátku každého ranního hlášení aktuální novinky z fronty, politické situace a celkově dění kolem Ukrajiny. Mhm. A ohledně našeho podcastu ranní hlášení, tak určitě jste to všichni zaznamenali. Je to generovaný podcast, je to AIko. Stále to průběžně ladíme a jen tak pro zajímavost je prostě zatím je, aby vyšel jeden díl, tak je zatím spousta kódu a spousta ladění. Přesně tak, ale to je to, co umíme nejlíp. Jasně tak. Je to jako program, protože vždycky, když se vydává aktualizace podcastu, tak se ten podcast vylepšuje a to je vlastně jako program. Jasně, každá další iterace přináší novinky, které právě sbíráme od vás, takže jakýkoliv vaše podněty, my to všechno čteme, koukáme na to a snažíme se upravit ten podcast tak, aby se vám co nejvíc líbil a abyste z něj měli ty informace, které chcete. Přesně tak. A právě to situační povědomí tak přináší vlastně jako informace o tom, jakože geopoliticky, co si Putin a jeho noc lidi myslí, co mají za lubem, jak to víceméně vypadá na té geopolitické scéně. A potom je tam vlastně jakoby, jak se to hýbe na té frontě. To znamená, kde Rusáci dostávají na prdel, kde zase jakoby tlačí a tak dál. Takže a pro vás, co nejste úplně jako technický a o tom, že furt vycházejí nějaký drony, nějaký vylepšení technologie a tak dál, tak proto jsme vám do ranního hlášení přidali ještě tohle situační povědomí. A krom úprav našeho ranního hlášení ještě máme jednu novinku. Spustili jsme novou kampaň na výběr 500 interceptorů našich RAM jedniček a to je vlastně takovej oslý můstek k tomu dnešnímu tématu, protože o interceptorech se budeme bavit. V ten okamžik, kdy natáčíme ten podcast, tak máme vybráno na nějakých 46 dronů, což je naprosto neuvěřitelný. To je super, jako podle mě 3D tiskaři sledujou, na kolik se vybralo, kolik toho budou jako tisknout. Jo. Protože jsou neuvěřitelně nadržení. Jako. No jasně, tak jako ten filament začíná být nedostatkový zboží. Přesně tak. A jako interceptor RAM 1, který vlastně jakoby stavíme, tak dneska s náma vlastně jezdí po Praze, ukazujeme ho lidem, přátelům. Byl jsem s ním u Matyáše Zrna, který prostě jako koukal, líbil se. Zdravíme Matyáše. Zdravíme Matyáše a díky za skvělý pokec. A pak vlastně jako putoval dál, takže můžete se podívat i na video ve Spotlightu s Matyášem. A dneska je s náma RAM 1 ve studiu. Přesně tak. A kdybyste se vy chtěli podívat, jak RAM 1 vypadá, po případě podpořit celou naší kampaň, tak stačí, když se podíváte na web arozvědka.cz/RAM1, kde jsou všechny informace, přidáme tam nějaký videa, nový fotky, všechno se postupně rozvíjí a neustále pro vás přidáváme nějaký nový obsah. True. Tak, už jsme to nakousli. Interceptory. Je to věc, která je dneska všude slyšet, ale možná ne každý se vyzná v tomhle tématu, tak pojďme úplně od začátku. Co to vlastně je interceptor? Ale úplně, já bych to možná šla ještě úplně od začátku, proč vlastně jakoby se vymyslelo něco jako interceptor. A tím jsou ruský drony, lidově řečeno, nebo spíš jakoby pod známým názvem Šahidy, byť to je staré označení tohoto vlastně jako dronu, dneska se jim říká už Gerany. To jsou takový vlastně malý letadýlka, aby si to lidi dokázali představit. No a takový stíhačky, představte si něco prostě jako do výšky 3 metrů třeba, obrovský masiv, spalovací motor, kompozit, je to fakt jakoby velký
A tyhle drony vlastně Rusáci nakupovali v Iránu a přesunuli potom výrobu do Ruska, osvojili si to, nadimenzovali výrobu, naškálovali a pojmenovali to jako Geran 2 a dneska už máme i Geran 3, což je vlastně ruský označení, lidově řečeno šahídů. A mimochodem kolem vlastně těchto šahídů, tak slash Geranů, tak jsme vydávali podcast speciál, kde se rozebírá i ta historie. A zajímavostí je, všichni to datují k Iránu, ale originální, prvotní vůbec návrh podoby tohoto dronu, tak nevychází z Iránu, ale z Německa. A to ještě někde za dob studené války. Vidíš, že prostě lidi šahají do historie pro ty dobrý nápady a snaží se jako neustále upravovat a uspůsobovat do té moderní podoby války. A to je trend, který není poprvé, co to vidíme. No jasně, ale prostě jako Rusko tím svým přístupem, který má naprosto odlišný od ukrajinského přístupu, vybere si dron a vylepšuje, zatímco všichni se honějí za penězi, za různými, prostě jako já chci prodávat drony. Rusko prostě na to jde jinak. Ono si vybralo prostě jako koncept, vybralo si drak, vybralo si stroj a to stále vylepšuje až do takové podoby, že dneska tyhle stroje ohrožují i ukrajinské letectvo. Aby jsme se možná trošku vrátili zpátky k těm interceptorům, řekli jsme si, proč vlastně vznikly, aby eliminovali tyhle hrozby, ale co si vlastně představit pod tím pojmem interceptor, protože většina lidí, když se řekne dron, představí si standardní pozorovací dron, jako je DJI, nebo útočný kamikaze, FPV dron, ale tyhle interceptory jsou dělaný konstrukčně malinko jinak, byť vychází z konstrukce FPV dronů útočných. Je to tak. My jsme vlastně jako interceptor znamená, že narazíš, že použiješ takový, že postavíš dron, který narazí do jiného dronu. Že stíháš a pak ho narazíš. Prostě ho chceš zachytit. Tak. To je prostě jako interceptor. Tak je to obecně dneska jakoby známo. Jsou tam ještě pak další definice, ale ten interceptor je prostě obecný název pro tenhle typ dronu. A před interceptorem třeba typu RAM, a takhle dneska vypadají všechny jako drony, kterým se říká interceptory, který se stavějí různě v dílnách, po startupech a zbrojovky vyrábějí nový interceptory. Tak vlastně jako tahle disciplína zachytávání nepřátelských dronů, nejenom vlastně jako Geran, potažmo třeba Gerbera, což je ruský polystyrenový dron, mohli jsme ho vidět v Polsku, tak se sestřelovaly Orlany, Zaly, Superkamy, což jsou ruský průzkumný drony, který slídili na pozicích nad ukrajinskými pozicema a snažili se hledat prostě jako těžký stroje, pozice, že, kde se Ukrajinci zhlukují a tak podobně. A proti těm pozorovacím dronům tak se používaly obyčejný FPVčka, který se třeba jako změnili jenom vrtule, aby měli větší dravost, vylepšila se kamera, protože najít interceptor ve vzduchu není úplně jednoduchý. Rusové se samozřejmě snaží různě maskovat, takže ty pozorovací drony různě barví, a třeba do maskovacích barev a tak podobně, ale jakoby ta doba těch interceptorů sestřelování tak začala už vlastně, dalo by se datovat na sestřelování vlastně těch průzkumných dronů, kde i aerozvědka má 2 vlastně jako potvrzený zářezy. Což je jako super. To bylo ARCZ 8. Upravenýma ARCZ 8. Tak to jsou ty standardní FPV drony, které všichni dneska vědí, jak vypadá, což je taková jakoby paradox téhle války, že předtím nikdo pomalu nevěděl, co to je dron, co si pod tím představit a dneska, jakmile se řekne FPVčko, tak všichni vidí tu kostru do tvaru X s motorama a po případě s nějakou jako náloží s baterkou a tak. Jasně, ale jako teďka, co se bavíme když se řekne dneska interceptor, tak si člověk představí správně, protože je to všude vidět po internetu. Zase dron, který má 4 motory z pravidla do tvaru X, ale vypadá to jako raketka. To znamená, má aerodynamický kryt. Když chcete postavit interceptor třeba typu RAM 1, tak vezmete veškeré součástky na FPV dron, ale jinak je poskládáte jakoby do věže. Dáte tam vlastně silnou baterii a obklopíte to vlastně plastem, uděláte aerodynamické prvky, aby byl co nejmenší odpor vzduchu
A tohle vlastně jako dneska působí proti šahidům. Což je jako vidět, jo? Je to prostě věc, která působí poměrně jednoduše, ale jak sám říkáš, obsahuje to prvky toho, aby to splnilo tu misi. Je to strašně těžký na první dobrou. Jo? A když jsem si to těžkal s tou baterkou, tak jsem si říkal, tohle nemůže vzlítnout. Jo, je to těžký stroj. Váží to 3 kg. Jo. RAM 1, nabitý RAM 1 váží 3 kg. Možná ještě, když jsme u těch interceptorů všeobecně, tak spousta lidí, když se spolu bavíme a říkáme si o významu těch interceptorů, že to jsou vlastně stíhači, kde krom toho, proč vznikly, že jsme si definovali ten cíl, tak co to znamená do budoucnosti. Jestli to je něco, co využijeme tam, kde je příliš silný rušení na to, abychom mohli použít standardní prostředky, nebo je to místo PVOčka, nebo je to PVO budoucnosti. Je to spíš doplněk do PVO, protože je to velice levný prostředek, dobře se škáluje, lze vlastně jako udělat to, že ho bude stavět každá dílna, když bude mít patřičnou montážní dokumentaci, bude mít 3D tiskárnu, bude mít součástky. Nejsou na to potřeba žádný speciální nástroje. Hlavně on může odstartovat kdykoliv a může odstartovat, je levný oproti vlastně standardním prostředkům protivzdušné obrany, tak je interceptor. Takovýto interceptor postavený vlastně jako na podvozku nebo na kostře běžného FPV dronu, jejímž zástupcem je právě třeba RAM 1, tak je extrémně levný. Jo. Bavíme se na součástkách na 38 000 korun, což je prostě oproti třeba šahidu, je to prostě jako extrémně levný, takže jako ty můžeš mít prostě jako v rámci okresu terobrany, teritoriální obrany, tak můžeš mít prostě jako rychle, když letí vlastně jako nepřátelský dron, tak posádka s dodávkou může vyjet vlastně naproti tomu dronu a připravit se vlastně na to místo, kudy by měl přiletět a vyletnout rychle do vzduchu tady s těmi drony. Není tam potřeba žádná jako zdlouhavá příprava a zvládne to téměř vlastně jako libovolný pilot, který už má samozřejmě za sebou FPV lítání. Je na to potřeba samozřejmě i nějaký pak jako dodatkový školení, ale vyškolit pilota interceptoru a vůbec jako interceptor si postavit je hodně levná záležitost, takže to lze jako fakt jako klasicky krásně naškálovat a je to jedna z těch vrstev PVO, když potřebujeme šetřit těma prostředkama pro nějaký horší zbraně, prostě jako rakety, prostě kinžály a stíhačky a tak dále. Jo. A zajímavostí je třeba, jak jsme viděli okupaci Ukrajiny Rusákama, kdy letěli těma helikoptérama na Hostomel, že jo, tak prostě do Ukrajiny, když letěli, tak podle mě takový záběry jsme prostě viděli už naposled. Jo. V době takovýchhle levných interceptorů, který jsou dneska jako všude, dalo by se říct. V Německu se vyrábí, v Česku, v Polsku, v Ukrajině samozřejmě a v dalších zemích, že jo, prostě v Estonsku. Tak já si myslím, že takováhle doba, prostě jako kdy vletěla letka takovýchhle ruských vrtulníků, takže to jsme viděli naposled. Budeme doufat. Možná jenom ještě doplním pro naše posluchače, kteří nejsou tak zběhlí těch zkratkách, který tady používáme, protože z nich žijeme dnes a denně, tak PVO je protivzdušná obrana. A já se ještě vrátím k tomu, jak jsi mluvil o té ceně, protože to jsme se bavili. Promiň, já bych tě doplnil, prostě jako PVO, někde nějaký radar, který vlastně kouká do vzduchu, poslouchá, kde co letí a potom po nějakým datalinku, že jo, po nějakým v rámci informační nějaký struktury, tak dává vědět, hele, vidím dron, podle jeho nějaký signatury, ať je to třeba co vysílá, nebo jaký má odraz, tak ten radar dává vědět, co je to asi za typ dronu, že jo, protože tam si musí člověk vlastně vybrat, proti čemu vlastně bude působit, co na něj vlastně vystřelí. A zároveň vlastně jako říká vlastně i v tom prostoru, kudy letí, v jaký výšce a jak rychle. Ale tohle to všechno přece víme. To jsme si mohli poslechnout v jedné z našich analýz, která mluvila o interceptorech a fungování PVO s interceptor jednotkama, takže pokud jste to neslyšeli, pusťte si to, je to velmi jednoduše najít na našem Spotify a na Apple podcastech. Jo, a ještě jsme na podcasty.cz. A jsme na podcasty.cz. To je jako... No ale jako obecně je to jako zajímavý. My teďka vlastně jako se chystáme k PVO do Ukrajiny, protože jakmile se postaví várka X interceptorů, tak my jdeme s těmihle stroji na testování a hlavně na učení. Jo. Prostě jako, co to všechno obnáší, co musí člověk vlastně
pozorovat, jak si ty informace vyhodnocují a jak se pak reálně proti těm strojům prostě lítá, protože osobní zkušenosti jsou osobní zkušenosti. Přesně tak a s tím se odvíjí i nějaký další verzování těch dronů, úpravy a to se dostaneme právě k další části, která se zaměřuje na architekturu interceptor dronů, složení, jak se staví, vyrábí. Jedním z klíčových prvků je ta cena. Jak už jsme si tady několikrát řekli, ten náš RAM 1 se dá postavit za 38 000 korun, a což jsme se taky nedávno bavili. Je hrozně zajímavý, že tahle částka je prakticky 1/10 ceny munice, která se standardně používá při PVO, protože tam máš většinou takový ty větší rakety a jeden výstřel, který nemusí být vždycky úspěšný, je poměrně jako drahá sranda. Proto tyhle interceptory jsou nejenom efektivní, ale i hrozně levný řešení pro PVO. Jako jo, ale jako i ty interceptory mají nějakou procentuální úspěšnost. Máš třeba ruský a ukrajinský, s interceptory prvně začali Rusáci. Hodně medializovaný a známý jsou vlastně jako ukrajinský, že jo, a Stingy od Wild Hornets, který vlastně jako, my máme vlastně jako podobný design a třeba tyhle ty drony od Wild Hornets, ta Hornets tak mají 70-80% úspěšnost, to znamená, že jako taky nechytnou všechno, ale jako to prostředí vlastně pro ty ruský nebezpečný drony je nebezpečnější, když se ve vzduchu pohybují vlastně takto levný interceptory. Jo? A Rusáci prostě vědí, že ty interceptory vlastně Ukrajina používá je úspěšně. Kdyby je neměla, tak vlastně jednoduše se vyčerpá ta drahá PVO, to znamená nějaký třeba, nevím, rakety, jo, a tak stíhačky a tak podobně, vrtulníky a tak dál. Proto ten vývoj jde stále dopředu, je to prostě jako soutěž. Rusáci dneska třeba posílají třeba Gerbery, který vlastně čekujou a hlídají ten koridor, jo, a čekujou vlastně, co proti nim vlastně vyletí. A jestli nic, tak to označí, že tudy může třeba letět pak ten šáhit, jo. Je to prostě jako, dělá jim to vrásky Rusákům a nemálo. Což je moc dobře. Pojďme se teda podívat na ten interceptor. Vezmeme to od hlavy až k patě. Začneme nahoře, popišme si jako jednotlivý části. Když se podíváš na ten interceptor, co tě nejvíc zaujme? Mě to jako konstruktéra zajímá. Ty ho vlastně, ne, dneska ho nevidíš poprvé, ty už si vlastně, už si ho viděl, už jsi ho těžkal. Měl jsem tu možnost ho mít v ruce, je to magnificentní zážitek. Co mě na tom zaujme je, protože už jsem nějaký FPVčka složil a už mám něco jako konstrukčně za sebou, takže se nebudu vyjadřovat úplně jako totální amatér, ale zaujalo mě to, že to vlastně vychází z konstrukce pro standardní FPVčko. A to znamená, že má elektrické motory, které jsou postavený do X. A pak mě na té naší ramce hrozně baví ten raketový pohon, ke kterému se 100% dostaneme, ale celkově to složení, protože on nejenom, že má tu výkonnostní složku, ale uvnitř je nabitej elektronikou a technologiemi, které mu právě umožňují tu navigaci na ten cíl a ten přesný let. OK, ale já bych se zeptal ještě na naší režie, Kamila. Ty, když se podíváš na ten interceptor, co jako tě třeba na něm zaujme, nebo zarazí, nebo co ti to vlastně jako říká, protože FPVčka prostě už člověk viděl, Mavicy taky, ale interceptor před sebou vypadá to jako raketa, že jo? Co tebe zaujme? Tak mě tam asi nejvíc zaujala ta sklopná kamera, Okay. protože to vlastně není úplně standardní součást nějakých běžných dronů. Trochu některých třeba bombardérů. To jsou sklopky, no. Tak to máš potom gimbal, že jo? Gimbalová kamera je jako standardní na těch bombardérech středních a těžkých. Vlastně to už jsou větší drony. Ale to už jsou přesně tak větší drony. No tady ta sklopná kamera je z toho důvodu, že ty když vlastně startuješ, tak vidíš před sebe a když jdeš vlastně jako do útoku, tak ten interceptor překlopíš do vodorovné polohy a tím se ti ta kamera vlastně jako narovná taky do vodorovné polohy. Takže ty máš stále tu referenci ze zemí. Třeba některé interceptory tak mají napevno kameru vlastně ve své špici a když vlastně startují, tak oni vlastně koukají do nebe a vůbec nemají referenci, jako kde jsou stromy nebo jak, jo.
Tady s tím interceptorem startovat je jakoby výrazně pohodlnější, protože ty stále se orientuješ v tom prostoru. OK. Pojďme si teda probrat, z čeho se skládá naše ramka. Jo? Začneme teda od špice. To je prostor, kam se dává standardně čokoláda. No počkej, ten interceptor funguje tak, že když vlastně jak vlastně se střelit čahit tím interceptorem. Mhm. Buď ten, nebo jakýkoliv nepřátelský dron, nebo třeba ruský vrtulník, tak prostě jako ty tím interceptorem do něj narazíš. Prostě ty chceš tomu nepřátelskému dronu zničit třeba křídelka, motor, trup, jo, protože v tom trupu je schovaná elektronika, anténky. Je tam třeba u pozorovacích dronů je tam prostě gimbal, jakoby kamera pod tím tělem, že jo, s nějakým zoomem. Ty prostě ho chceš prostě poškodit, aby ten jeho autopilot toho nepřátelského dronu prostě prostě nedokázal to uřídit, protože prostě přišel prostě o možnost prostě rovnat tu polohu a prostě jako spadne do vývrtky třeba, jo. Prostě do něj chceš narazit. Jasně, nějakým kinetickým úderem. Tak. A tenhle typ interceptorů, který vlastně jakoby nemusí obsahovat výbušninu, tak je zároveň i vlastně jako i bezpečný. Pokud ty chceš působit proti nepřátelskému dronu, kde kterého stačí jenom narazit, tak tyhle drony jsou vlastně bez výbušniny a jsou extrémně bezpečný. No a pak je tady vlastně jakoby druhý typ vlastně, nebo proč vlastně ty do toho interceptoru můžeš dát náplň, říkáme tomu čokoláda, to znamená nějaká plastická trhavina. A kdo ještě neznáte naše slangové slovíčka a náš slovník aerozvědky, tak plastická trhavina je čokoláda, potom máme, co tam máme ještě? Máme tam ty střipiny, jo, po ukrajinsky oskolky, tak to jsou zase voříšky a tak dále, a tak dále. No a ty tam můžeš do toho interceptoru dát vlastně jako 100 gramů vlastně jako čokolády, protože třeba ty šahidy, to je prostě jako masiv. Jo, to je jako třeba narazit by nemuselo stačit. Takže ty k němu prostě přiletíš a ještě odpálíš tu nálož, tím, že ho prostě poškodíš nenávratně a jde vlastně k zemi. No vlastně ten odpal jde províst i když se jako netrefíš, že jo? Když jako by přeletíš, tak můžeš odpálit před a za, aby si měl nějakou jako jistotu. Když si to představíš, to stíhání vlastně jako toho letadla, toho nepřátelského letadla, tak je o tom, že vy nejedete vlastně jako za sebou, naletíte jak kdyby po koleji, ale je to prostě jako, čemu bych to přirovnal, no jako na ledě. Furt se driftuje z levý strany doprava, jo, je to častokrát vidět i na těch záběrech z Ukrajiny, že tam je prostě to těsně vedle něj proletí, jo, tak to radši odpálí, aby se pokusilo vlastně ho aspoň poškodit, že spadne vlastně tím výbuchem, no. OK. Tu máme teda tu horní část, pak je to ta hlavní část, to tělo. Tam většinu z toho těla zabírá ta baterie, která je jako masivní. Přesně tak. A taky jasně nejtěžší součástka toho dronu. Je to tak, no. Nejtěžší a největší na tom vlastně součástka je ta baterie, která vlastně celý ten stroj musí dostat do vzduchu velice rychle, tečou tam ohromný proudy tím regulátorem k těm motorům, je to žrout, no. A v této části, jestli si to pamatuju správně, tak tam je umístěná elektronika. Elektronika je v té spodní části, to je hlavní řízdící elektronika vlastně spodní části. Tady je baterie a tady se sem ještě dává potom doplňující počítač pro zamčení cíle. Jo, což pro ty, co nás nevidí, jenom poslouchají, je to vlastně v přední části a na fotkách to uvidíte, že tam je ten náš nápis RAM 1. Jo, pod tím nápisem de facto. Přesně pod tím nápisem. Pak tady máme křídílka, který předpokládám udržují nějakou stabilitu aerodynamickou. Hele, je to malinkatej pomocníček, malinkatá hůlčička. Když ten dron letí vodorovně, tak ty křídélka se snaží dělat nějaký doplňkový vlastně jako vztlak a pomáhat tomu do přednímu letu. Nejsou to úplně křídla, jako který by fungovaly jako u letadla, protože ten dron je na tak malinkatý křídélka jako hodně těžký, ale je tam prostě jako snaha, pokus o to, aby tam byl prostě nějaký přídavný malej vztlak, který tomu dronu prostě jako pomůže letět vlastně jako rovně. A kromě toho, že celý ten dron ovládají teda 4 elektromotory, tak ty křídélka tomu dopomáhají vlastně, že ho to drží nahoře. No. Když už jsme u těch motorů, tak u nich rovnou zůstaneme. To je asi část, která je
nejvíc vidět a je asi i nejvýznamnější pro ten pohyb. Předpokládám, že to jako nejsou standardní motory, které se používají pro ty malý FPVčka, nebo jsou? Jo, jsou to třeba motory, které se používají na 10-13 palcových. Jsou větší. Mají samozřejmě jakoby vysoký kávečka, prostě to znamená jakoby otáčky za minutu. Nebo respektive na 1 volt, jo, prostě kávečka. Je jako zjednodušeně otáčky motoru. Prostě čím větší káve, tím větší jako rychleji se otáčejí na 1 volt. Ale co spíš jakoby to, co tady není vidět, že to nikdy sebou netahám, tak jsou spíš ty vrtule. Tenhle dron používá vrtule s náběhovou hranou nebo se sklonem hodně ostrým. A jsou to vrtule, který jsme museli vlastně jako kupovat v Améru, tady nikdy nebyly k dostání. Jenom myslím si, že jen levotočivý, teďka nevím. A jsou to vysokorychlostní pevný jakoby vrtule. Takže aby jsme získali vlastně vrtule pro oba dva směry, protože ty motory se netočí všechny jedním směrem, ale 2 motory se točí vlastně po směru hodinových ručiček a další 2 motory proti směru. Tak teďka nevím, tahle vrtule byla dostupná pouze pro jeden směr tady prostě jakoby v Čechách a v Evropě, ale pro ten druhý ne, takže se na to čekalo, muselo z toho objednat z Améru. A zase se posuneme o kousek dál a tam je pro změnu ne nejtěžší, ale nejdražší součástka toho našeho dronu. A to je ta kamera. Tady na tom je zrovna to, co vidíme, tak je osazená termální kamera s vysokým rozlišením. Je to nejdražší věc, stojí to spoustu tisíc, nám díky dodavatelům se nám podařilo jako to hodně srazit, proto jsme schopni se dostat na takovou cenu, takže jako baterie je nejtěžší, ale ta kamera je zase pro změnu nejdražší. A je to na noční práce. Jo? Pak na den se tam dá zase nějaký typ digitální kamery, nějaká kamera s digitálním přenosem, ale vždycky vlastně, jako když se dělá ta protivzdušná obrana, když hledáte nějaký cíle ve vzduchu letící, tak i ten šahid, když stojíte vedle něj, tak on je obrovský. Ale v tom vzduchu, když je od vás prostě jako 5 kilometrů, jo, a další jakoby vzdálenosti nebo i blíž, tak on je jako strašně maličkej. A jako najít ho třeba i na té termokameře, protože on jak má spalovací motor, takže celý je rozpálený, že svítí. Ale jako on není jediný. Když se koukáte vlastně jakoby z oblohy na zem, tak vidíte, že svítí na té termokameře spoustu věcí na té zemi. Takže i ta tečka se tam jednoduše ztratí. Proto je to, i když je tam ten interceptor osazený takto kvalitní kamerou, třeba pro ty noční práce, tak i tak je to dost jako práce a zkušeností ten šahid třeba jako najít. OK, a teď se posuneme úplně do spodní části, kde za tou kamerou je umístěna ta elektronika, o které jsme mluvili. A pak je tam ta unikátní součástka a to je ten raketový pohon. To tam ještě není. To tam ještě není, ale brzo tam bude, věřím. Přesně tak. Dole vlastně jakoby za tou kamerou tak je řídící jednotka celého toho dronu, rozvodná deska napájení, je tam pojistka, máme tam naše bada boom, snažíme se prostě jakoby naše součástky padly do více typů strojů, takže nejen FPV drony, nejen boxer, to znamená pozemní dron, ale právě třeba nejen letadla, ale třeba i tento interceptor. Je tam vlastně jako i pojistka a je tam samozřejmě i zařízení pro ovládání toho dronu, to znamená nějaký přijímač a videovysílač pro vysílání toho obrazu, protože ten pilot vlastně vidí ten obraz live, jak kdyby neseděl na tom interceptoru. A ze spoda se nasouvá vlastně jako těleso, říkáme tomu jumper, který obsahuje, ještě ne, ale podle plánu, obsahuje 4 motory na tuhá paliva. Teďka vlastně jako my máme už vybraný motory, který chceme testovat podle vlastně jako zkušeností a podle doporučení. A prvně takže to se bude dít někde v lednu, ale prvně se musí postavit testovací stolice, na který se to umístí a plus vlastně dodělat si vlastní měřící hardware. Jo, protože to se musí celý změřit, natočit a pak se ve finále uvidí, jaký typy motorů se tam budou používat. Dobře, to jsme si představili konstrukčně, celý náš interceptor RAM 1. A pojďme si trošku říct o tom, jak bude fungovat vlastně, jaká bude jeho operativa od nějakého startu až po navigaci, používání jednotlivých senzorů, zaměření na cíl, zámku cíle a tak. Takže
jak se odpolují interceptory při stíhání dronů, to jste už mohli slyšet v jedné z našich analýz. Takže máme dron, máme cíl, jsme připraveni nastartovat a my jsme připraveni startovat z katapultu třeba, nebo přímo ze země, díky těm motorům a zlíteme do vzduchu. Jaký bude další proces? Co nám všechno bude spínat? To nám bude všechno spínat. Úplně všechno. Ale přijedeš na místo a vybalíš si ne jeden dron, ale třeba 3 rovnou. Členové posádky mají přiřazený role. Ty si dáš dron vlastně na zem, počkáš vlastně jako na povolení k letu a jakmile ho dostaneš, protože jako třeba ty drony jako mění i směr, jo? On třeba ti letí teďka plácnu a poletí třeba směrem na Hradec, jo? A takže ty se hradecký PVO kluci se z hradeckého PVO prostě připraví, ale on, protože jako nesní šahídy a jsou ovládaný live, to znamená, jsou to taky vlastně dneska už obří FPV drony, tak on vlastně může změnit směr a může letět někam jinam. Takže ty kluci se prostě připraví, když podle dat z radaru zjistí, že to opravdu letí k nim, tak vyletí vlastně interceptor do vzduchu, do ty výšky, kde mu radar řekl, že se ten šahíd by měl pohybovat, a letí směrem vlastně jakoby, kudy by ten šahíd měl proletět, aby se vlastně jako potkali. A začne vlastně pátrání. Jo? Hledá se prostě, jako určuje se, potřebuješ vizuální kontakt s tím nepřátelským dronem. Zároveň do toho startují vlastně jako další interceptory, který fungují jako pojistka. Když by se třeba jeden netrefil nebo měl nějakou závadu, tak jsou ve vzduchu další vlastně interceptory, který doplní vlastně jako ten úder. Zpravidla ten první tak zůstává stále v roli pozorovače, že stále ten cíl vlastně jako sleduje a častokrát je na těch kamerách vidět vlastně jako, že zaútočí další interceptor a on ho stále sleduje. A nebo do něj vlastně i ten pozorovací interceptor v roli pozorovače, tak do něj prostě jako narazí. Přesně, tyhle síkři potom slouží i jako nějaká dokumentace toho likvidace toho cíle, že jo? Přesně tak. Jo, to opravdu můžeme vidět na těch ukrajinských videích, prostě jako to je prostě x zásahů prostě jako každý večer. V té naší analýze jsme slyšeli, jak funguje to stíhání, že ten interceptor se řídí pomocí nějakého autopilota a těch posledních 500 metrů se třeba dělá manuálně. Takhle to bude u nás fungovat taky? Přesně tak. Ono záleží zase, jaký to bude cíl a pokud ty máš vlastně jako energii a ten dron je to fakt jako dálka, někdy se za tím dronem prostě jako letí, že se nepodaří ho vlastně jakoby někde protnout tvoji dráhu a jeho dráhu, takže se musí vlastně pak stíhat. Takže na těch dronech se bude používat vlastně jako právě jako to zamčení cíle. To znamená, my máme systém Vektor, který jsme si vyvíjeli na FPVčkách a budeme ho používat právě i v Interceptoru RAM 1. Pilot si ten dron zamče nepřátelský, vlastně v obraze, takový čtvereček, a ten útočný dron, ten RAM 1, ten Interceptor, tak vlastně jako se snaží udržovat ten zamčený dron stále někde ve středu třeba obrazu, a tak dlouho prostě, dokud do něj nenarazí. A vlastně jako pilot už nemusí nic dělat, převezme to vlastně jako autopilot toho interceptoru. Mm-hmm. Já jsem zaznamenal v jedné diskuzi pod jedním naším postem, že se tam někdo ptal na optovlákno a interceptory. Co si o to myslíš? Protože já, když se nad tím zamyslím, tohle je poměrně disciplína, která je náročná, jak na vzdálenosti, tak na rychlosti a na aerodynamiku. A to optovlákno je poměrně jako masivní záležitost a nemyslím si, že to je úplně jednoduchý udělat interceptor na optovláknu. Hele, byla by to mrtvá zátěž, to optovlákno. A za druhý prostě, jako když se podíváš, kde jsou ty motory, to by se okamžitě zamotalo a přesekalo to optovlákno. To jako v rámci této koncepce, kdy máš 4 rotující vrtule, tak vlákno tam určitě jako nemůže být. Protože možná to ještě upřesním pro lidi, protože v tomhle případě by to optovlákno bylo někde na boku toho dronu, tím pádem to vlákno by vedlo mezi těma vrtulema a mělo by co dělat, aby se neposekalo. Jako mohlo by být samozřejmě jakoby jo. Ale při těch manévrech to vlákno vlaje ve vzduchu. A tam by se opravdu mohlo stát, že by se jakoby zamotalo a hlavně jsou to třeba jako reálně třeba další 4 kg navíc. Jo, což když se vezme, že interceptor váží 3 a ty mu dáš ještě prostě jako třeba další 3 kg v podobě nějaký cívky
Tam jakoby výhoda, že když ty vlastně jako stíháš, výhoda těch interceptorů je, že oni vlastně jakoby netrpějí rádiovým horizontem. To znamená, že nezalítnou za překážku, že ten pilot má k nim přímý výhled. A zároveň vlastně jakoby v těch kilometrových výškách nefunguje klasický rep jako na pozicích. To znamená, všude na pozicích jsou nějaké rušičky, ale ve vzduchu není. Takže ty interceptory, rádově řízené interceptory tímhle netrpí, ale už se objevily ruský drony, který vlastně hlavně u těch pozorovacích to bylo vidět, že mají třeba přídavnou kameru a koukají kolem sebe, jestli za nima vlastně neletí nějaký interceptor. Zaprvé to lze zjistit tak, ty pozorovací ruský drony to zjišťují tak, že ten interceptor vlastně něco vysílá. Takže oni vlastně jako mají na ploubě nějaký SDR, nějaký rádio, nějaký detektor a zjistí, že se k ním blíží nějaký právě jako signál. Pak je to vidět, pak na to koukají i vlastně jako kamerou zpětnou, to znamená kamerou, která kouká za ten dron. A je tam možný pak zapnout rušičku, pak ten interceptor vyřadí. Proto je potřeba uvažovat o tom, že ty interceptory budou mít právě něco, aspoň v základu zamčení cíle. Kdyby se tohle stalo, ať už ten interceptor je zamčený na cíl a doletí si sám. Což jako, když se tak vezmeš, jako dost fascinující, že Rusáci z těch dronů dělají vlastně něco takový létající pevnosti, jo. Kdy kromě toho, že ten dron má nějakou vlastně úlohu, tak ale už začíná mít prostě nějakého palubního pozorovatele, který prostě hlídá v okolí toho dronu. Jo. To je fascinující. Je to tak? Jako všechny tyhle ty věci, technologie, jak to jde kupředu a člověk se ani nenaděje a hned jsme jako o kilometry jinde, než jsme byli včera. Naprosto a jako stále to letí dopředu. Když to, co bylo jakoby jednodušší, třeba sestřelovat motorový šahedy, tak ty novější vlastně jako šahedy s tím proudovým motorem, tak jsou zase jakoby nějaká výzva, můžou lítat samozřejmě rychleji, ve vyšších výškách. A ty, když vlastně vidíš na radaru nějaký ten cíl, tak on je dávno jakoby uletí tu vzdálenost daleko rychleji. Takže ty jako operátor interceptoru máš zase o to méně času ho vlastně jakoby dohnat. No. Dobře, to jsme si řekli celý životní cyklus toho interceptoru a teď možná, abychom lidem malinko dali nahlídnout do té naší kuchyně. Pojď nám něco říct o tom, jak vlastně RAM 1 vzniknul, jak se vyvíjel, s čím vším jsme se potýkali, než jsme se dostali do té finální konstrukce, protože co si vycházíme vizuálně z toho Stinga, který mají Wild Hornets, ale udělali jsme to, co umíme v české aerosvětce nejlíp, a to je, že jsme do toho dali všechny naše vědomosti a znalosti, které jsme nazbírali už tou cestou, kterou jdeme skoro čtvrtým rokem. Jaká vlastně byla cesta Ramky? Hele, my jsme dostali požadavek a potřebujeme interceptory, prosím, postavte nám interceptory, prostě z Ukrajiny, klasika. Protože aerozvědka funguje jako R&D, to znamená hlavně výzkum a vývoj kolem dronu. Někde v červnu jsme začali vlastně jakoby analyzovat, protože toho máme spoustu nazbíraných databázy. Takže tam padaly do úvahy ruský drony, jako je Archanděl, který funguje, a zároveň i Jolka, což je hodně známý ruský systém, také fungují. Pak jsme se podívali do Ukrajiny, kde je samozřejmě známý právě jako Sting, a hodně známým vlastně dalším interceptorem ukrajinským je Octopus a jsou tam ještě jakoby dva další hráči. Jo. Ten Sting není jediný interceptor. Ještě tam je PISu na další. Jo. No jasně. Toho jsi viděl, ne? Toho jsem viděl. Takže jako když si to, takže jako my některé drony jsme právě jako vytiskli, třeba k Jolce máme kompletní dokumentaci, a Archanděl ten se vytisknul a všechno vlastně jako to se zjišťovalo, jak to teda prostě jako, co to vlastně dron by asi tak mohl zvládnout a tak podobně. A ten ukrajinský, tak vzhledem k tomu, že on měl spoustu potvrzených zásahů, tak logicky dávalo vlastně jako třeba, že má velkou baterii. A vlastně i ta jeho konstrukce pro nás vlastně přišla, je taková, že jako nejjednodušší, ale jakoby je dobrý tady s tou konstrukcí začít, protože na tom se zároveň jakoby hodně věcí naučíme. A zároveň, a poslední věc je, jak my třeba jako stavíme pro Ukrajince
ty technologie tak, aby to nebylo něco nového, co oni se musí učit, ale aby to bylo něco, co třeba znají. Jako je třeba naše polednice. Tak naše polednice je vlastně ukrajinský vampír. Jo. Konstrukčně je to ukrajinský vampír. Řídící jednotka, dron, jo, kolik to unese a tak podobně. Tak to je úplně stejná písnička je s tímto interceptorem. To znamená, postavili jsme to tak, aby to vlastně jako bylo, aby vlastně jako lítali s něčím, co už vlastně jako by znají. A pro nás je to vlastně první interceptor, na kterým se učíme i ty zákony aerodynamiky a vůbec těch věcí, které jsou vlastně jako při tomhle potřeba znát. Takže padlo rozhodnutí vlastně jako postavit tento design. Takže vlastně jako uděláš si kafe, otevřeš si 3D program a začneš pěkně všechno modelovat. Jo. Kousek po kousku, ramena, tělo, kam půjde baterka, kde bude ta sklopná kamera, jak se tam vlastně jako uloží, jo, jak bude vypadat zadní část, kryty. Zároveň při tom modelování se musí myslet na to, že to bude někdo i montovat. Jo, takže musí být i dobrý přístup k součástkám při ty montáži. Zároveň při tom modelování se i myslí na to, jakým způsobem se ten dron bude skládat. To znamená, teďka přijde část A, B, C, D. Aby to na sebe nějakým způsobem navazovalo, aby si prostě pak neblokoval tu montáž. Protože ti je jasný, že když něco děláš, takže to bude dělat někdo po tobě a chceš to hlavně namnožit, chceš to naškálovat. Takže začalo se 3D modelováním úplně od nuly a dneska máme vlastně jako celý interceptor máme v 3D. A z toho strašně moc jako těžíme, protože my se vlastně můžeme podívat do řezu, my z toho vlastně uděláme vlastně jako dokumentaci, nemusíme nic fotit, stačí nám přesně jakoby 3D díly, že jo. Máme tam vlastně jako i šroubky, no. A ono to jako není jenom o tom, jak to skládat, jak to dát dohromady. Tam máš i spoustu dalších jako proměnných, který ti v tom hrajou roli, jako je těžiště, jako je aerodynamika, Tak. jo, rychlosti, výkony. Tohle to všechno je řada lidí, vlastně každá divize a rozvědky se do toho zapojuje, že jo. Ten celý model vlastně dostali kluci, co počítají letadla, kteří vlastně jako zjišťovali aerodynamiku a na základě jejich zkušeností se určitě bude připravovat Ram 2, který vlastně bude řešit nějaký prostě vylepšení, protože tak to v aerozvědce děláme, teďka už máme třeba klekánici 2, jo, prostě, respektive 1.1, připravuje se 2, ale nebudeme říkat, co bude obsahovat. Ale prostě takhle to děláme, že furt pokračujeme v nějakých iteracích a hlavně děláme pro Ukrajince to, na co už jsou oni zvyklí. No a takhle, když máš teda hotový ten 3D model, tak začne fáze ověřování. To znamená, že všechno, i veškeré součástky, i kamera, i karbonové součástky, tak se vytisknou na 3D tiskárně a zkusí se to složit. Jestli všechno tak sedne, jde to opravdu dobře smontovat, tak jak u počítače si člověk myslel a ověřuje se. A v tu chvíli vlastně začne oprava chyb. To znamená, dobře, tady musí být jiný šroubky, jiný délky. Tady to musí být třeba z jiného úhlu, aby se tam vešel třeba šroubovák, který máme v dokumentaci. Jo, máme zase v dokumentaci typy vlastně nářadí, které mají montéři vlastně jako používat. Takže to je fáze ověřování. A už se po této fázi se začne vlastně objednávat řezání karbonu, protože na to je prostě karbon na zakázku, protože to se nedá koupit. A začne se sestavovat vlastně první vlastně lítající prototyp. A ten létající prototyp zase nějaká fáze ověřování, jo, dobrý, teďka je to prostě trošičku jiný, jsou tam i ty váhy, jsou tam i ty reální součástky, kamera se už jako elektronicky naklání a tak dál. Takže zase opravují se nám ještě nějaký třeba nedodělky, no a pak začne fáze testovacích vlastně jako letů a ladění vlastně toho letového softwaru. A v téhle fázi jsme právě jako teďka. Takže máme namodelováno, máme postaveno, a lítáme. A jak budou probíhat další fáze, o tom vám určitě řekneme víc v dalším díle našeho podcastu, ať se máte na co těšit. A já vám děkuji za to, že jste to poslouchali až sem. Kdyby vám něco z toho, co jsme říkali, nebylo jasný, stačí, abyste si pustili jednu z našich analýz, protože tam určitě najdete všechny odpovědi. Chystáme pro vás další témata. Aktuálně tam máme analýzy, které se zaměřují na používání FPV dronů v zimě, na interceptor drony. To je zrovna aktuální. Že? To je zrovna aktuální. Zrovna dneska, můžeme říct, asi jsme testovali další polednici. Přesně. A po přistání jsme kontrolovali vlastně, jako, co se stalo, protože to byla mlha, byla zima samozřejmě. Ale to nás nezastaví. Přesně. Chci vám taky připomenout naši kampaně na 500 interceptorů RAM, o kterých jsme si dneska povídali. Takže stačí, když se podíváte na arozvědka.cz/RAM1
a tam nám můžete i něco málo přispět na další ramky. Je to tak. Přátelé, dejte o nás vědět svým kámošům, a napište nám nějaký feedback, třeba i o čem byste se rádi dozvěděli, třeba o čem byste chtěli, aby byl nějaký special díl, co by vás prostě jako zajímalo, protože my se specializujeme na ty technologie kolem bojových dronů, takže jako nemáme problém se třeba s něčím jako i podělit, co by vás třeba jako zajímalo, takže určitě napište. No a za mě ještě jednou díky, že jste to s náma vydrželi do konce a díky, že v tom lítáte s námi. Díky, že v tom lítáte s náma. Česká rozvědka. Čus, čus. A to bylo pro dnešek vše. Přispějte nám prosím na výrobu dronů a technologií v Česku pro ukrajinské obránce. Čím více dronů vyrobíme, tím se i více naučíme a to je obrovský bonus pro obranu naší země. Odkaz najdete pod podcastem anebo na Twitteru České aerorozvědky či na Twitteru Vozím drony. Díky, že v tom létáte s námi.